Case IH Magnum má pověst skvělého a silného polního traktoru. Sílu mu dodává špičkový motor. Předností jeho velkého objemu je obrovský točivý moment, jež se projeví vyšší tahovou silou na poli. Maximální točivý moment až 1850 Nm vrcholí už při 1300 otáčkách za minutu. Díky vysokému převýšení točivého momentu nabízí motor konstantní výkon v širokém rozmezí 600 otáček. Motor vyniká vysokou pružností už od jeho nízkých otáček a nízkou spotřebou paliva. Jeho dokonalé chlazení je zabezpečeno dostatečně dimenzovanými chladiči, které jsou umístěné samostatně bez překrývání. Patentovaný SCR systém druhé generace pomáhá plnit normu Stage 5 bez recirkulace spalin s pouze jedním elektronicky řízeným turbonmychadlem. Cílem je vysoká provozní spolehlivost. Na přání je možné dodat účinnou motorovou brzdu. Konstantní otáčky motoru lze ukládat do dvou pamětí. Vysokou účinnost přenosu výkonu pomáhají udržovat i použité převodovky. Maximální svobodu přináší plynulá CVX Drive. Její robustní provedení se čtyřmi mechanickými rozsahy zajišťuje minimální ztráty výkonu. Maximální tahový výkon přináší mechanické převodovky Power Drive s plným řazením pod zatížením. Nová verze, poprvé použitá v top modelu 400, je výrazně zesílená, jak odlitek, tak i ozubená kola a spojky. Až do 15 km v hodině má velmi jemné odstupňování. Umí šetřit i na silnici. Při rychlosti 40 km v hodině jsou otáčky motoru pouhých 1400 za minutu. V automatickém režimu APM stačí nastavit pojezdovou rychlost a o zbytek se postará traktor sám. Zadní vývodový hřídel může být dvourychlostní s možností nastavení rozběhu dle zatížení. Základem hydraulického systému je axiální čerpadlo s průtokem 236 litrů za minutu. Řada uživatelů volí systém Twin Flow se dvěma čerpadly a průtokem bezmála 300 litrů za minutu. Přes desku Power Beyond lze pohánět i ty nejnáročnější stroje. Magnum může mít 6 zadních elektrických okruhů s průtokem až 133 litrů. Dva elektrické středové okruhy lze vyvést k přednímu tříbodovému závěsu a vývodovému hřídeli. Pro snadné připojení pracovních strojů je volbou na přání hydraulicky stavitelné horní táhlo. Robustní EHR zadní tříbodový závěs má zvedací kapacitu bezmála 12 tun. Modely s HD zadní nápravou mají háky kategorie 4. Pro delší životnost jsou zároveň zesílené tenzometrické čepy spodních ramen. Na přání lze dodat různé typy tažných závěsů. Častou volbou českých uživatelů je koule K80 buď v etážovém závěsu nebo místo spodní tažné lišty. Všechny Magnumy mají ve standardu ISOBAS kategorie 2 na přání kategorie 3. Nový systém satelitního řízení AFS je výrazně modernější a přesnější, včetně záložních systémů. Přijímač Vector Pro je pro náš trh vždy v nejvyšší úrovni na RTK. Nové modely mají od výrobce standardně záruku 3 roky. Jejich údržba je velice jednoduchá. Základní denní kontrolu lze provést z jednoho místa vlevo před kabinou. Vyčištění vzduchových filtrů, kontrolu motorového a převodového oleje. Zbude tak více času na samotnou práci. Case IH Magnum AFS Connect je navržen s ohledem na maximální provozní spolehlivost. Spolehněte se na něj i vy.